vámi srdečně vítám. Dobrý večer. Vítám rovněž pana Alfreda Strejčka, který dnes prezentovanou knihu vyprovodí na její cestu ke čtenářům. I vám hezký večer. V poslední řadě vítám moderátorku dnešního programu, paní Hanu Sinkovou. Že udělá něco pro tělo a že by jela na nějaké cvičení. Možná, jak už to tak v životě bývá, nic není náhoda. Takže zřejmě už aerobik byl asi vyprodaný, tak jela na jakési čínské cvičení. Ani tak nevěděla, do čeho jde, ale není xenofobní, takže proč by nejela na čínské cvičení, víte. Takže odjela, ale my jsme se učili ještě v té chemii, jestli si to teda dobře pamatuju, já nevím, abych nedostala 5 teďka tady, ale třeba jsme se učili o excitaci, že tam ten atom, když se srazí, já si to tak představuji, když se srazí s nějakým dalším atomem, takže nabude nějakou další energii. A to se stalo, protože ona odjela na to čínské cvičení a tam se tak nějak s tím cvičením tak srazila, že z toho získala tu energii. Ono to cvičení není jenom fyzické, ale ještě navíc je energetické. A ona zjistila, že vlastně nepotřebuje třeba tolik spát, že máte energie tolik. A protože, jak už jsem říkala předtím, je taková poctivá a hloubavá, tak si kladla otázku, čím to vlastně je. A jak to tak zkoumala, zjistila, že je to prospěšné a že by to mohlo inspirovat ještě další lidi. Takže třeba začala sama vést cvičení Tai Chi Chuan. No, ještě to mělo jeden účinek. Ona pomalonku opouštěla ten vědecký světový názor, ke kterému jsme byli všichni vedeni. A zjišťovala, že ta hmota není tak úplně prvotní. A změnila se do té míry, že jednou jsem potkala její žákyni, tehdy současnou, já už byla bývalá, a ona, ta žákyně povídá, víš, já ani nemůžu používat taháky. Tak jsem si říkala, jak to, že by paní profesorka byla taková zlá, že by žákům něco udělala. Ne, to bylo jinak. Já ocituji doslova. Ona říkala, nemůžu používat taháky, protože paní profesorka nám věří. Chápete to dneska, v dnešní době, kdy nějaká čest mnohdy nehraje roli, tak ta žákyně nepoužívala tahák, protože paní profesorka nám věří. A to byl pro mě takový signál, že to je věc, která by se měla blíže zkoumat. A protože jsem tehdy pracovala v Českém rozhlase, tak jsem se rozhodla, že o tom udělám pořad. Do toho začala vtahovat i místní lidi. To znamená, že tam fungovali lidi z knihovny, ze školy, z druhé školy, z gymnázia, z učňáků, ale dokonce i lidé z domova důchodců. Takže prostě taková jedna osoba změnila život takového městečka, jako jsou Sedlčany. Ale na tyhle ty akce chodili převážně lidé stejní, kteří na sobě chtějí pracovat. A už jakoby vykročili na tu cestu změny. Ale občas se tam objevovali i lidé, kteří se tam přišli třeba jen poléčit. Na začátku třeba byl léčitel, tak tam přišli na těch 10 minut a potom s Bohem a pryč. A když se třeba cvičilo, tak na to už tam nebyli. A tak si Helenka řekla, že by to chtělo nějak to jádro tak podchytit. A protože se ještě v té době, jak už jsem tady říkala, tak se srazila ještě s dalším tím důležitým atomem a to byla Pavla Kašparcová. To je úžasná bytost, která je také profesorka, také měla kdysi ten vědecký světový názor a také zjistila, že nejen ten je platný a že funguje i něco jiného než věda, ale že tato cesta není v rozporu s vědou. Já bych přečetla kratinký citát. Helenka tady má citát Alberta Einsteina. Podstatným faktorem mého života byla intuice, která je pro mě prvotní formou kosmického vědění. Stala se pro mne 4. dimenzí. Ze spojení s mým duchovním vůdcem, tady bych si to dovolila zopakovat, ze spojení s mým duchovním vůdcem čerpám sílu ke splnění svého životního úkolu.
Jaký asi je životní úkol Helenky Pejšové? Já se domnívám, že to je právě předávat ty informace. A ona k tomu má i měla úžasné pole působnosti a to bylo právě na tom gymnáziu a na obchodní akademii. Ona tam pracovala se žáky, ale nejen, že učila tu chemii nebo psaní na stroje, že by jim říkala, že mají tady tou rukou psát to ASDF a tady touhletou JKLU. Ona třeba v rámci výuky jim zadala takový zvláštní úkol, aby jí psali dopisy. A tamhle jedna žákyně kývá, že to je pravda. V těch dopisech tam se dají otevřít zajímavá témata, kdy vlastně i ten žák, i ta profesorka se mohou víc otevřít. Ona sama hledá a taky inspiruje k hledání. Ale přišel čas, aby oslovila nejen žáky, ale i další lidi a k tomu právě slouží tahle ta knížka. Ta knížka obsahuje závažná témata. Jsou tam třeba témata jako nemoc nebo smrt, ale jsou tam také témata veselá. I jednotlivé kapitolky ve vás vzbudí zájem. Třeba Ládík jedl psy a takové. Ale někdy se tam i od srdce člověk zasměje. Jeden z mých bratrů mě občas s chutí strašil a tak jsem se tedy od něho doslechla, že na mě přijde Vidrův. Nevěděla jsem si rady, neznala jsem Vidrůva. A snad právě to neznámé ve mně vyvolalo ošklivou představu. Z krajcovky, z opuštěného domu sousední zahrady, v mé představě začala vycházet postava. Měla na hlavě mitru a já se jí bála. Nebyl to hezký pocit. Až mnohem později jsem se bratra zeptala, jak na toho Vidrůva přišel. Prý právě v téhle chvíli naše mamka dělala knedlíky a na stole bratr uviděl sáček a na něm napsáno Vidrův prášek do pečiva. Děkuju a předávám slovo. Já si dovolím zacitovat alespoň několik úryvků, které jsem si připravil z knížky, která mě skutečně oslovila, protože smyslem dle mě, teď si zafilozofuju, cílem lidského života není jakýkoliv konečný cíl, cílem je cesta. A cesta, kterou paní profesorka Pejšová tady naznačuje, je cesta, ke které můžeme přijít v jakémkoliv období svého života. A když se na tu cestu postavíme, tak máme šanci dojít k poznání. A myslím, že nic cennějšího v životě není, než dojít k poznání sebe sama, když je to úkol velice těžký. A hlavně k poznání toho, co je smyslem našeho bytí tady na zemi. Teď už cituji paní profesorku. Proč žijeme? Kam jdeme? Co je smyslem života? Desítky let jsem učila biologii a chemii, abych pak náhle z vlastního rozhodnutí od nich odešla, protože učí jen část pravdy. Naštěstí vím, že nic se neděje náhodou. Chybí tady učebnice, která by mluvila i o druhé části poznání. Té, která by popisovala i další rozměr člověka. Vím, že se tahle knížečka nestane školní učebnicí, ale věřím a pevně doufám, že pár lidí osloví. Jeden ze zahraničních lektorů působících na naší škole byl australský právník Peter. Všichni jsme ho milovali, žáci i učitelé. Nebylo tedy divu, že jsem si ho vybrala jako druhý pedagogický dozor pro svůj výlet z primátu. Mnozí z nás často podrobně popisují krásy exotických zemí, ale přitom pořádně neprošli ani svůj rodný kraj. A tak zákonitě náš první společný výlet šel po turistických trasách krajiny, která se stala známou výrokem Už se zase kocháte, pane doktore? Z filmu Vesničko má Středisková. Kochali jsme se i my.
Sedlčansko se poeticky nazývá Středočeské moře, takže oblé kopečky a lesíky nás neunavily a mohli jsme se zdržet ku příkladu u ptačího divadla. Seděli jsme kolem dutiny stromu a poslouchali, co si to asi ta ptačí droboť štěbotá. O tomhle výletě však píši z úplně jiného důvodu. Pítr poznal, že zas tak moc nespěcháme a když zjistil, že půjdeme kolem vesničky Svatý Jan, okamžitě navrhl, že musíme navštívit tamní ústav sociální péče. Zděsila jsem se. Vždyť jsme na výletě, na rekreaci, proč mám ty děti šokovat? A co by tomu asi řekli rodiče? Hodně jsem se sebou bojovala, ale nakonec souhlasila. Děti dali dohromady jakýsi kulturní program a věděli, že návštěva není povinná. Pítr navrhl, že zůstane venku s těmi, kteří se akce nezúčastní. To jsem nedovolila. Spunktoval to, musí nás chránit. Primárně recitovali, zpívali, bylo to šité horkou jehlou, zpívat však chtěli všichni a školené hlasy opravdu neměli, nevadilo. Ale ten aplaus, ta radost. A pak přišlo překvapení. Chlapci z Jána se revanžovali. Jeden z nich zpíval Jede poštovský panáček, dojemně se stydlivě ošíval a žmoulal kapesník. A ejhle, primáni se nesmáli, ale bouřlivě tleskali. I loučení bylo nádherné. Ti 40letí chlapci s dětskou duší byli tolik šťastní, že si mohou potřást rukou na rozloučenou. Do Jána jsme pak posílali vánoční dárky a mnoho let jezdili na kolech na další návštěvy. A všichni víme, jak nás toto setkání změnilo. A já o tomhle všem píši, protože jsem si uvědomila etické pravidlo, které zní být pokorný. Jak se máš? Ale nestojí to za nic. Takhle většinou začínají hovory lidí. A já jsem si dala závazek, odpovídám jinak. Děkuju za optání, mám se dobře. Nemáme hlad, máme kde bydlet. To nejcennější máme zadarmo, vzduch, vodu, slunce. A líbí se mi reakce lidí. Koukají překvapeně. Ale protože to, co říkám, se týká také jich, vždy se nakonec usmějí a jsem přesvědčená, že i jim je po téhle větě líp. Pochopila jsem, že spokojenost je základem zdraví. Do průběhu dne je vhodné zařadit krátké časové úseky, ve kterých se vědomě zabýváme obsahem své mysli a soustředujeme se na pozitivní prvky s nábojem dobroty, radosti, ušlechtilosti a morálních hodnot. Pokusme se každé 3 hodiny 1 nebo 2 minuty věnovat pozitivnímu soustředování na nejrůznější cíle. Třeba chci zůstat po celý den klidný. Chci myslet a jednat pozitivně a pomáhat svému okolí. Energie takových slov se opakováním zesiluje a stává se pozitivním prvkem nejen našeho vnitřního života, ale i prvkem působícím do okolí. Temné negativní síly ztrácejí touto cestou nad námi moc. Ustupují stále více do pozadí a jejich místo zaujímají síly radosti a světla. Každý člověk je totiž nositelem svědomí a schopnosti zaměřovat život svojí vůlí pozitivním nebo méně pozitivním směrem. Žádná výmluva mu nemůže sejmout zodpovědnost. Nejmocnějším působením zla je závist, zloba a sobectví. Pro pozemského člověka je podle Laurencia, vysoké duchovní bytosti, typická přítomnost těchto nectností. Těch nectností je 70, já přečtu některé. Patří mezi
lhaní, pýcha, umíněnost, paličatost, vznětlivost, urážlivost, neschopnost odpouštět, prchlivost, všetečnost, posměvačnost, závist, nevěrnost, beztaktnost, smyslnost, nestřídmost, nestydatost, pomstychtivost, poživačnost, kritičnost, pochybovačnost, svárlivost, žárlivost, pomlouvačnost, prázdné plácání, domýšlivost, povyšování se, zbabělost, vrtkavost, nepořádnost, povrchnost, nechuť k práci, ješitnost, přepjatost, nespokojenost, netrpělivost, náladovost, faleš, egoismus, panovačnost, slídivost, namyšlenost, vypočítavost, nespolehlivost, věrolomnost, netolerance, nedbalost a nečestnost. Již jsem psala, máme si dát tu práci a provést osobní bilanci. Mnohokrát jsem to slyšela, pokývala hlavou, zběžně tenhle seznam prolétla. Až jednoho dne jsem se rozhodla a soupis provedla. A vznikla tak dlouhá řada mých vad. Byla jsem z toho překvapená, nečekala jsem, že mám tolik skvrn na své vnitřní krásy. Sepisování mne však velmi zaujalo a jak je mým zvykem, následující den totéž dělali všichni mí žáci. Upozorňovala jsem, že je třeba se na sebe dívat bez příkras a bez omluv. Všichni jsme si přitom uvědomili, že co vad na charakteru máme, a tak jsme se dohodli, že se čas od času k seznamu vrátíme a všichni doufáme, že dokážeme nějakou nectnost odstranit. Nejvíc nás totiž uráží a zlobí na druhém člověku právě ta vlastnost, kterou obvykle máme sami. Jakmile se však zbavíme nectností, které nás ruší u ostatních, ztratíme zájem o jejich kritiku, protože pochopíme, že ten nebo onen je na cestě, kterou jsme i my sami procházeli. Lidské oči jsou oknem do duše. No, znám lidi, kteří při hovoru uhýbají očima a tohle gesto prozrazuje, že nemají moc čisté svědomí. Znám však také ty druhé, kteří mají oči jiskrné a čisté a s těmi je mi dobře. Sama na sobě jsem poznala, že se barva a výraz očí během života může měnit. Také velké citové otřesy se na očích nechají poznat. Když jsem zažívala náročnou situaci, dnes ji nazývám svým bodem obratu, a tehdy jsem se do konce svých očí lekla. Byly téměř bezbarvé. Pro stimulaci vnitřního vývoje můžeme také využít zvuk. Nadechujme často během dne čerstvý vzduch, krátce ho v sobě zadržme a při vydechování ústy zpívejme hlasitě, jak je to jen možné. Samohlásky. A, E, I, O, U. Vibrace samohlásek totiž uvolňuje příznivé energie, stimuluje nervy v oblasti hlavy. Každá hláska, každá samohláska vyvolává chvění spojené s určitým energetickým proudem. Možná vám teď tohle připadá trochu suchopárné a učené. Řeknete, stejně dobře se cítím s lidovými písničkami, s tremskými písněmi v táborách. A máte pravdu. Melodie vytrysklé ze srdce, vůbec zpívání, které sleduje noční obloha posetá hvězdami, to všechno umí také. Co říci na závěr? Nevím, jaký bude osud tohoto textu v záplavě knih, ale věřím, že o text bude postaráno. Že číst knížku budou ti, kteří ji mají číst. Můj milý kamaráde čtenáři, který si dočetl až sem.
S mým kamarádem podle zákona podobnosti k sobě patříme. Stáváme se sítí světla. Žijeme tak, abychom inspirovali druhé k práci na sobě, k pomoci druhému. Jednoho dne budeme o sobě vědět. Přeji ti, milí čtenáři, abys šel tou správnou cestou za světlem, za poznáním a tedy za štěstí. Helena Pejšová. Tu knížku pošleme do života. Já věřím, že ta knížka má v sobě tolik energie, že je schopna přinést mnoho dobrého každému, kdo se jí dotkne. Kdo si s ní přečte, ona je psána totiž tak, že ji můžeme přečíst jedním dechem, což jsem zažil já, anebo si v ní vlastně můžeme listovat a na každé stránce té knížky najdeme nějaké moudro, které nám může v onom daném okamžiku posloužit. A nebudete-li se zlobit, já ji nebudu polévat šampaňským. Já mám pocit, že knížka, byť jí možná trošičku trpěla, my ji pošleme mezi lidi myšlenkou a jejím vlastním nábojem a posláním. A já jí z celého srdce přeju, i vám, paní profesorko, aby to, co jste celý život hledala, nacházela, nacházíte, a co jste tady soustředila do této krásné formy, aby to pomohlo mnoha lidem v onom nalezení té cesty. Jak jsem říkal sám pro sebe, že smyslem života je právě ta cesta. Kež bychom dokázali kráčet právě v tom smyslu, který jste tady tak nádherně v síti světla vyjádřili. Milá knížko, ať sloužíš k dobru, tak, jak jsi byla zamýšlena, a ať je ti dopřáno mnoho duší a srdcí čtenářů, kteří ji vezmou do ruky. Já jsem napsala nejkrásnější knížku na světě a vy se na mě takhle milé díváte a říkáte, o tom nepochybuji. Já jsem to potom probírala se svýma žákama, protože jsem jim říkám, že se nemá lhát. A já říkám, a teď jako jsem tomu nerozuměla, říkám, nemá se lhát, a teď jedna dívenka ke mně se dívala a říká, ale paní profesorko, pro vás je to nejkrásnější knížka na světě. Tak jsem vlastně pochopila, ano, že jsem psala nejkrásnější knížku na světě, a že ta režie vyšší opravdu mě dostrkala k vám, ač jsem teda říkala, že vás obtěžovat nebudu a že nakonec teda díky tomu všemu se mohlo vytvořit takové krásné prostředí a tak nádherný člověk udělal výtah z knížky s absolutní profesionalitou, ač neznámá nějaká malá profesorka z malého města, tak tu knížku vám představil, takže k tomu nemůžu nic říct. Prostě jednou také na hodině zavolala, že má nápad, co kdyby jsme se naše třída na obchodní akademii, kde nás měla na hodinu na předmět psaní na stroje, šli podívat do domova důchodců. A tu vidíme, jak to funguje, že sice někdo babičky má, někdo nemá, ale ať se jdou podívat. No a prostě nám direktivně rozdělila, tak ty půjdeš tam, ty půjdeš tam, ty půjdeš tam. A samozřejmě vyšší moc mě převedla k jedné staré paní, které v té době bylo 86 let a měla výsvih kamrlíček a nemohla se moc pohybovat. A vzhledem k tomu, že já jsem opravdu svoji babičku ani dědečka nezažila, tak jsme si nějak přirostli k srdci a já jsem jí chodila navštěvovat snad skoro 2 roky. A nevím, jestli v té knize to je, já jsem ji ještě neměla v ruce, přiznám se tu knihu. A ta paní měla potom nějaké zdravotní problémy a zemřela v den mé maturity, takže jsem neměla bohužel ani žádnou možnost se s ní rozloučit. Takže o to víc mě potom potěšilo, když jsem vlastně před Vánocema přišla do krámku paní profesorky Soročanek a ona mi vítězoslavně prohlásila a oznámila, že napsala konečně tu knihu, o které básnila už tolik let, a že tam je o mě kapitola o té mé náhradní babičce. Takže já vám ještě moc děkuji, že jste i té paní Barochové vzdala hold a vůbec za to všechno, co prostě jste pro nás udělala. Takže moc děkuji. Pro mě se totiž udělala jsem veliký objev, protože jsem myslela, když jsme plánovali tady to přátelství seniorů, kteří opustili místo, kde třeba brávili svůj život s mladými studenty, že to vlastně bude obdarovávání těmi mladými, ty staré lidi a ta druhá Petra,
mi potom říkala, když jsem se s ní bavila, tak říkala, ta moje paní je bývalá učitelka, ona mě bude učit němčinu. Takže jsem si uvědomila, že opravdu to pravidlo, kdo dává druhému, je obdarován dokonce víc, že opravdu funguje. A já si myslím, že bychom si o tom tady měli všichni si to uvědomit a potvrzovat si to a mluvit o tom, protože pak by se svět změnil opravdu k lepšímu. No, Malenko, já bych ti trošku oponovala, že dobře, tak si nezměnila celé město, ale Pavla Kašparcová říká, že někdy stačí rozhodit ta semínka. On přijde jejich čas, oni někde leží zdánlivě ladem, ale jednoho dne přijde ten deštíček a ta půda se třeba zúrodní a když už tam ta semínka jsou, tak ona potom sklíčí, až přijde ten správný čas. Ano, to je krédo vlastně téhleté knížky, že vlastně stačí měnit jenom sebe, odstraňováním svých necností a doufat, že člověk může být inspirací a s ohromením člověk zjišťuje, že to je hluboká pravda. Takže neměníme republiku, ale pracujeme na sobě a to je to nejlepší. Není k ničemu, když jedni druhým stále předkládají protichůdné názory. Je zbytečné, vytýkají si navzájem chyby a hádají se. Všechno tady na tomto světě se dá totiž vylepšit pouze jemným teplem lásky, poněvadž jinak je to nemožné. A já tu lásku v této knížce od paní profesorky nesmírně cítím a láska tuto knížku prostupuje.